Takhle se hned rozpustí. No paráda, pojďte, zkusíme to všichni. A dáme si, sedneme si tak do kroužku, aby všechny ty komíny byly taky, aby jsme je viděli. Aby jsme je viděli, ty komíny. Poslouchej. Pojďte za námi, holku. Poslouchej. Podívej, co máš komín. Terezo, podívej, co máš dělat. Co? Tady má být víčko. Dalečku, haču si. Tak. A už nám tady ta Meluzína hledá. Pojď sem, tady hledám. Tak, už nám ta Meluzína Já jdu za tebou, nechoď sem, bokneš si do pusy, víš? Hledej. Já budu hledat s tebou. Hledá zmrzlá Meluzína. Kde je díra do komína? A zavoláme na tu Meluzínu. Hledej Meluzínu. Meluzína. Hledej Meluzínu. Komínu tu máme plno. No taky zavolej do komínu, Honzi. Až nejvyšším proletíš. Ukažte, to je nejvyšší komín. Který je nejvyšší? Honzi, nahoru stoupni. Se hned rozpustí. Tak.